Zasáhla nám bere dech a nechává v nás množství otazníků, které křičí do prázdného ticha našich srdcí a my na ně nenacházíme odpovědi. Ani já se nebudu pokoušet o lidské vysvětlování, ale zhromáždili jsme se v katedrále, abychom se modlili, a je na místě, aby nám v srdci zůstala znít slova Bible, která jsme slyšeli z úst proroka Izajáše. Neboj se, nestrachuj, já ti pomohu. Možná máme podobné otázky jako ti Galilejci, kteří hleděli na Pilátův masakr lidí pobytých během bohoslužby. Nebo jako ti, co zažili pád věže v Siloé a viděli těch 18 mrtvých. Jak nápadná zhoda čísel. Proč zrovna oni? Proč ne jiní? Ježíš ale neuspokojuje zvědavost posluchačů a nepotvrdí rozšířenou domněnku, že přece museli být špatní, když je Bůh neuchránil a dopustil tak strašné neštěstí. Ježíš obrací jejich pozornost jinam, do budoucnosti. Jestli se neobrátíte, jestli nezačnete myslet jinak, vaše budoucnost nebude lepší. Že by se to týkalo i nás. Bohužel myslím, že ano. Nejsem škarohlíd a umím vidět důvody k radosti a naději. Ale ke svým znamením nemohu být slepý. Všichni se snažíme budovat na zemi ráj, ale realita života nám ukazuje, že zlo existuje, že nestačí před ním zavírat oči, že nás před ním neuchrání žádná instituce ani žádný zákon, že pokud mu nechceme podlehnout, musíme se proti němu umět postavit. Ale vidět zlo jen v druhých by bylo příliš laciné a taky nepravdivé. Bojová linie mezi dobrem a zlem prochází středem srdce každého z nás. Každý z nás musí objevit i svůj podíl na šíření zla a najít odvahu ke změně myšlení. Thank you.